spolupráci s festivalem Město čte blues, a my jsme se v letošním roce propojili, ale ty informace samozřejmě dostanete podrobně od Marka. Takže na pochopení knihy a přivítání vás všech a s poděkováním Olomouckému kraji jsem zvu náměstka hejtmana Olomouckého kraje, pana magistra Rašťáka, starostu města Šumperka, pana Zdeňka Brože, samozřejmě autory knihy Ondřeje Dezera a Michala Štandu, vydavatele knihy pana Šestříka a ředitelku Šumperské knihovny moji kolegyni Zdeňku Darkovou. Nebojte se, nebudou žádné projevy, já si dovolím dát slovo snad jenom panu náměstkovi. Hezký dobrý večer, vážení hosté letošního jubilejního festivalu. Já věřím, že se velmi dobře bavíte, proto nebudu zdržovat. Popřeji tady této nové publikaci mnoho vašich čtenářů. Věřím, že v ní najdete jistá poučení, možná někteří i vzpomínky na ty minulé ročníky a vám jako posluchačům a divákům přeji ne zítra a na těch příštích ročnících Bluesy Vibe krásný poslech a pěknou zábavu. Opatrně povedal prostředí. Mě to strašně mrzí, že dlouhého projevu se nedočkáme od našeho pana starosty, nicméně dovolte, abych mu je ve funkci 10 dní, ale už po třetí, takže blahopřejeme. On se chci pojď podívat, ty mladší. Tak si to učíš. Starostem si Rino. Michal Šanda. Oni se nepřipravili. No tak významnou událost. Pan Šepčík. Tak, Zdeňka Danková, díky. Můžete jít i vy přebavit. Hezký večer a předávám slovo Markovi Havicovi. Dobře, když samozřejmě ze skromnosti jako autorce knihy jde pryč, ale já ho ještě nelákám sem. Já bych k té knize řekl za prvý, že je opravdu zbrusunová, není velká, není drahá a můžete si ji koupit v tom CD shopu. A ta knižka obsahuje mnoho textů různých autorů, že? Protože vím, že ty autory patří k umělecké bohémě velmi často. Tak jsem se chtěl zeptat, jestli ta kniha vyšla včas, jinými slovy, jestli vyšla tehdy, kdy jsi předpokládal, že vyjde, anebo jestli si musel ji odložit z důvodu dobývání těch textů odložit. No tak ne všichni přispěvatelé samozřejmě byli tak zodpovědní jako třeba ty, z toho vzali relativně čas, ale zase se to vezlo moc krátký, jako, takže ty, kteří psali delší, tak tam to trvalo možná trošičku díl, ale ta kniha vyšla tak, jak měla vlastně první křest, podstoupila už minulý týden, nebo v sobotu tady v divadle v rámci festivalu Město čte knihu, ten křest je druhý, ten minulý byl pro literáty, pro fanoušky četby právě a ten dnešní je spíš pro fanoušky. Očekáváš ještě nějaký křest pro fanoušky fotografie, protože to je další element, který se musí to být. To už si budou muset organizovat tady pánové pro pana Chloje sami. Dobře, Uzi, inspirovala tě nebo podmínila tě tahle úspěšná etapa literární k tomu, že už přemýšlíš o nějakém dalším titulu, který bys třeba Blues nebo aspoň hudbu je stahoval, nebo teď teda fora? Já si nejsem jistý, jestli to můžu říct vlastně, ale asi jo. No, ve skutečnosti se tady měla přijít ještě jedna kniha, a to se měla přijít včera, a to je takový můj knižní rozhovor s Ondřejem Konárem, ale vzhledem k tomu, že já nevím,
kdo z vás umře, komenáda zná, tak dobře ví, že tam stačí položit otázku a následuje jedno až dvouhodinový monolog. Takže já jsem s Ondřejem nahrál asi 20 kazet našeho povídání nejrůznějšího a to zpracování trvá tak dlouho, že od toho kustu při jeho 60. který se tady včera v Lehoušce oslavili, tak jsme museli ustoupit a doufáme, že to do 70. stihlo. Aspoň první díl se pokládá. Tak děkuju. Ondřej, dramaturg, autor v jedné osobě knížky, kterou jsme právě pochtili. Jako říkám, že je to Rybička, já řeknu ještě ty detaily, ono už všechno podstatné zaznělo, ale jenom bych zdůraznil, že letošní roční se podařilo spojit síly dvou festivalů, to je z toho knižního, toho literárního, který zmiňoval Ondřej, a toho našeho hudebního a ty síly jsou spojeny v tom smyslu, že byla vyhlášena literární a výtvarná soutěž na bluesové téma. To znamená, že příští rok se můžeme těšit na plody této spolupráce, ať už literární nebo výtvarné, předpokládám, že buď právě v galerii Jiřího Jílka, anebo tady v kulturním domě s tím